Karin Zedrick většina lidí vnímá jako módní fotografku. My máme příležitost podívat se na její tvorbu v širším kontextu. Vlastně v době, kdy jsem začala fotit, tak už, což bylo asi okolo 15. roku, tak už v té době mě asi nejvíc fascinovala krajina. To začaly vznikat rozostřené fotografie. Všechno asi začalo tím, když jsem ležela na louce a dívala jsem se na oblohu a nedokázala jsem vůbec nic zaostřit. Tak jsem si sama pro sebe začala říkat vlastně proč potřebuju zaostřit. A najednou se mi v hlavě začaly honit úplně jako kladla jsem si zvláštní otázky a začala jsem ovšem jinak přemýšlet vůbec o fotografii, asi i o životě, o tom, co by na té fotografii mělo být, co chci fotit, co fotím a proč to fotím. A do té fotografie se začaly dostávat jiné momenty, že vlastně obraz jako takový pro mě přestal být důležitý. Začala jsem dělat ty abstraktní věci, které se potom v průběhu času let, vlastně i do studiu na škole, tak se začaly měnit. Tady je pár fotografií vlastně z počátku, kdy jsem dělala ty rozostřené fotografie, ty byly jedny z prvních. Až v podstatě na vysoké škole jsem se začala zajímat o fotografii konceptuální. Poté jsem začala pracovat hodně digitálně s digitálním fotoaparátem a v posledních letech se snažím také vlastně pracovat klasickými, starými fotografickými technikami a jednou z nich je například olejotisk, který jsem si nedávno zkusila a fascinuje mě to a chtěla bych to dál rozvíjet. Je to vlastně velmi stará technika, kterou vynalezl jej v roce 1904 Ravlins a patří mezi ušlechtilé fotografické tisky. Co znamená pro mě hudba? Jsou to zvuky, můžou to být hlasy lidí, které milujeme. Je to puls srdce a vesmíru, vzdech duše. Je to šelest polí, lesů, chvějivé mlčení. Hudba jako taková má bezpočet podob a je nekonečně tvořivá, je v podstatě stělesněním našeho ducha, toho nejniternějšího nitra. Hudba může být pro mě vůně deště. Hudbou jsem já, ty. Pro mě hudba je třeba i vůně mého dětství. Je to, jako by se rozrůstaly kořeny stromů hluboko pod zemí. Já jsem začala s Ardenem malovat velké formátové nebo větší formátové obrazy z důvodu toho, že mi přijde hodně zajímavé, fajn to propojit vlastně vnímání dospělého člověka, který studoval vlastně umění na škole s dětskou kresbou vlastně malého človíčka, který není ovlivněn dnešním světem, neví vlastně, co je to ještě malba, který o výtvarném umění v podstatě neví vůbec nic, jenom to nějakým způsobem vnímá a propojit tady ty dva světy. Takže asi pro mě nejdůležitější nebo nejkrásnější je právě to propojení toho dětského světa s tím světem toho dospělého člověka. Všechny tady ty věci jsou dárečky od mého syna Ardena, který mi je dává na památku. Takže vždycky z naší vycházky, nebo ať jdeme kamkoliv, tak vždycky přijde, drží něco v ruce a podává mi to a řekne: maminko, to máš na památku. Potom z toho vznikají fotografie, které dávám do souborů a v podstatě tvoří tak jeden z mých projektů skici.
Je to jakýsi volný umělecký projekt, nepravidelně vydáván v podobě katalogu či knížky. A skici vlastně začaly vznikat jednak z důvodu potřeby utřídění fotografického materiálu, který dlouhodobě vznikal, ale jen do šuplíku. A také jako jakási nenásilná forma prezentace, záznam kontinuální práce, který v podstatě nikdy nekončí a je celý život jakousi skicou. A to nejenom vlastně v té fotografii, já skicuju i v hudbě, psaním textů. Mým ateliérem je asi zatím krajina, prostředí, kde se cítím dobře a mohu nějak tvořit. Čisté nebe, mé osobní zázemí, kde se cítím dobře, protože nejradši ze všeho mám přirozené denní světlo a čerstvý vzduch. A proto ateliér jako takový zatím asi nepotřebuju. Další projekt, který jsem nazvala Zbytky. Když vlastně Arden stříhal různé věci, tak já jsem sbírala vlastně ty zbytky a když jsem je odnášela do koše, tak jsem je měla v ruce a dívala jsem se na ně a říkala jsem si, jak jsou vlastně už jenom ty zbytky krásné a začaly mě napadat věci, jako proč to jdu do toho koše vyhodit a rozložila jsem si to všechno na papír a začala jsem z toho dělat kompozice a vlastně všechno fotit. Bílá a černá, to jsou moje barvy už asi z toho důvodu, že mě nějakým způsobem osvobozují a nezatěžují. Každá jiná barva je svým způsobem nějak inspirativní, ale já jsem o těch barvách přestala už přemýšlet a jo, nezatěžují mě ty barvy. A jak do černé se třeba oblékám pořád. Můj šatník je v podstatě vlastně o černé se říká, že ani barva není. A jak je bílá vlastně pro mě absolutní, tak na druhé straně zase ta černá barva, která je barvou zániku konce, jako řád nemůže být bez chaosu, bílá nemůže být bez černé, navzájem se to všechno propojuje. Bílá je v podstatě kombinací všech barev viditelného světelného spektra, proto ji považuji za základní a vyčerpávající barvu. A je vlastně pro mě absolutní barvou. Pocitově bílá je pro mě tichem, je to dopis bez textu, za vůní bílé se schovávám, ve vůni bílé se rozpustím, až zavřu oči. Bílá je pro mě řád, světlo,